A vítejte při první přednášce toho dnešního setkání, která teda byla nazvaná NFL Tables, ale pak, když jsem zjistil, co k tomu mám připravené, tak je to vlastně takový clickbait, protože já budu mluvit o firewallu v Linuxu jako takovém, to znamená, že tam bude jak NFL Tables, tak to starší a stále používané IP Tables, které se používá poměrně často. Zkusím tady i nějaký praktické ukázky jsem si připravil a bude to takový úvod do toho, pak se teda podíváme v těch dalších přednáškách na nějaké další předměty. Ještě mi napadlo, že já jsem se zapomněl představit, takže já jsem Ondřej Caletka a pracuji v CESnetu ve sdružení CESnet, pracuji v oddělení 709, čili podpůrných služeb a bezpečnosti, ale pracuji tam už jenom na nějaký velice nepatrný úvazek, protože jsem se v březnu dostal takový skvělý nápad přestěhovat se do Nizozemska a pracovat pro sdružení, které se jmenuje Ripe NCC, takže tam pracuji taky zároveň. Když se podíváme na ten Linuxový firewall, je to teda, ten framework se jmenuje Netfilter a nějakým způsobem umožňuje kromě toho, co čekáme od firewallu, to znamená filtrovat provoz, taky nějakým způsobem ho ovlivňovat. To znamená, můžeme třeba provádět v něm NAT, typicky překlad adres, můžeme v něm provádět nějaké další cakeless s těmi pakety, které prochází, takže třeba přidávat, měnit hodnotu, dejme tomu TTL, nebo hodnotu type of service, a tak podobně. A ten Netfilter, ten jeden firewall, který v Linuxu existuje, tak má v tuhle chvíli vlastně dvě různá rozhraní. To starší, stále podporované, ale dneska už v tom režimu legacy, se jmenuje IP Tables a to novější se jmenuje NF Tables, ale pořád je to vlastně ovládání toho stejného firewallu, takže ty principy funkce jsou podobné a rozhodně i dneska se vyplatí učit se IP tables, protože v podstatě to, co se naučíte v IP tables, tak jako když najdete, respektive použijete okamžitě i při ovládání NF tables. Jako například to, jakým způsobem ten daný paket nebo flow, řekněme, provoz prochází tím počítačem. Jsou to v pořadí vlastně tyhle záchytné body, který stvoří vlastně předdefinované řetězy v tom IP tables, anebo vlastně místa k zavěšení vlastních řetězů u NF tables, kteréžto řetězy nemá. Ten první je prerouting, kde vlastně se teda přijímá provoz těsně po příchodu ze sítě. Všechno, co přijde, tak se objeví v preroutingu. Následně se dojde k takzvanému routing decision, to znamená, ten počítač vyhodnotí, jestli ten provoz je určený pro něj nebo pro někoho jiného. A v závislosti na tom ten paket prochází buď směrem k tomu řetězu, který se jmenuje input, anebo směrem k tomu, který se jmenuje forward. No a to, co vlastně prochází někam jinam, tak prochází tím forwardem. A to, co zase vygeneroval ten místní počítač, tak vchází do záchytného bodu, který se jmenuje output. A mezi zase tyhle ty dva provozy z output a forward se spojí do posledního bodu, který se jmenuje post-routing. Takže zhruba tímhle tím způsobem, řekněme zleva doprava, prochází ten každý provoz tím netfilterem. A v každém tom místě můžeme nějakým způsobem se zachytit a můžeme tam udělat nějaká pravidla, která řeknou, jestli tenhle ten provoz chceme nebo nechceme, nebo jestli ho chceme nějak změnit. Ten firewall se ovládá pomocí něčeho, čemu se říkají tabulky, řetězy, pravidla. Takhle v té pořadí ta hierarchie funguje. Funguje vlastně v IP tables i v NF tables. To znamená, tabulky jsou ten nejvyšší úroveň a to jsou nějaké kontejnery, uvnitř kterých jsou řetězy. V IP tables jsou tabulky pevně dané, nemůžete si další vymyslet, jsou prostě dané od výroby. Ta úplně základní se jmenuje filter a slouží, jak název napovídá, pro filtrování. Pak je tam speciální tabulka NAT, která slouží jenom vlastně pro natování. A tabulka Mangle slouží pro nějaké úpravy těch paketů po cestě. Ještě tam je třeba tabulka RAW, které se třeba můžeme bavit v souvislosti s contrackingem a tak podobně. V těch tabulkách jsou teda řetězy. A řetězy to už jsou vlastně ty sady pravidel, které jsou v nějakém pořadí za sebou. IP tables, ty řetězy jsou jednak vestavěné, to jsou ty napsané velkými písmeny, jako třeba input, prerouting, postrouting a tak dál, nebo jsou vlastní, které si můžete založit, můžete do nich ten paket za určitý okolností poslat a pak ho z nich třeba vrátit zpátky. V NF tables už žádné předdefinované tabulky, řetězy, pardon, nejsou,
ale musíte si založit vlastní řetěz, který chcete, a následně ho, jak jsem na předchozím slajdu měl, zavěsíte na konkrétní místo zpracování toho paketu během průchodu tím Linuxovým systémem. A tím vlastně uděláte ekvivalent toho, co už je v IP table předdefinované. Myšlenka zatím je taková, že prostě když někdy nepotřebujete žádná pravidla, tak nemusíte mít ani ten prázdný řetěz, který i když je prázdný, tak má nějakou režii. Ty řetězy musí mít nějaký typ, třeba typ filter nebo typ NAT. To znamená, nemůžete dělat úplně všechno v úplně všech, jsou tam nějaká vnitřní omezení, ale tím se nemusíme úplně zabývat. No a pak jsou tam ty pravidla vlastní. Pravidla se procházejí postupně. V IP tables platí, že každé pravidlo má nějaké základní vlastnosti, jako třeba, že má počítat, na kolik zabralo paketů, na kolik zabralo oktetů. A v IP tables platí pravidlo, že každé pravidlo má nejvýše jeden cíl. V NF tables zase tyhle ty pravidla jsou výrazně rozvolněnější, takže celá ta věc je mnohem flexibilnější. Když to teda porovnáme, tak IP tables, jak jsem říkal, dneska už teda pod názvem IP tables pomlčka legacy, to je to tradiční rozhraní netfiltru, které se používalo ještě používá se řekněme od jádra 2.2.6, pokud se nepletu, a vlastně od té doby pořád funguje a bude ještě pravděpodobně fungovat nějakou dobu, byť se od něj právě opouští ve prospěch toho novějšího. Jak jsem říkal, ta struktura tabulek je rigidní, to znamená, že jsou tam pevně dané. Můžete si založit vlastní řetězy, ale ne vlastní tabulky. A hlavně ten problém další je, že se tam duplikuje kód, protože vlastně IP tables existují samostatně pro IPv4, pro IPv6 jsou IP6 tables, pak je ještě něco na nižší úrovni, to jsou ARP tables a EBB tables, jako Ethernet Bridge tables, což všecko funguje v zásadě podobně, to znamená, na nějaké úrovni to kouká do paketu a na základě toho to s ním něco dělá, ale protože každá vrstva síťová funguje trochu jinak, tak tam vlastně je spousta, jsou tam drobné odlišnosti a spousta stejného kódu, což se samozřejmě vývojářům nelíbí, nechtějí to udržovat. Taky další problém je, že když chcete IP tables rozšířit, tak musíte vlastně přidat jednak jaderný modul do jádra, který bude dělat tu vlastní věc. No a když se třeba nový klasifikátor pro, řekněme, DNS zprávy, takový jsem shodou okolností kdysi psal, tak potřebujete vlastně modul do jádra, který bude vyloženě dostane každý ten paket a analyzuje ho a uloží na výstup, jako jestli může projít nebo ne. To rozhodnutí. No a pak tady ten modul, který je součástí jádra, tak vlastně vy musíte nějak ovládat, to znamená, že pak musíte napsat ještě knihovnu jako shared object, sdílenou, kterou se zase načte ta user spaceová utilita, která se jmenuje IP tables a pomocí které byste schopni tuto utilitu nastavit. Takže vlastně musíte programovat zároveň kus jádra, zároveň kus user spaceu. A programování částí jádra Linuxového není nic, co by jako bylo úplně přátelské pro začátečníky, protože celé jádro má jenom jeden paměťový prostor, takže když něco uděláte jako hodně špatně, tak se vám klidně může stát, že způsobíte to, že vám to začne přepisovat disk špatnými hodnotami, třeba dělat úplně nesouvisející divné věci, protože prostě tam to jádro je jeden velký paměťový prostor. Takže je potřeba postupovat velmi opatrně a není to úplně nic, jako co by si nějaký začátečník vývojář, jako třeba já, chtěl zkusit. NFTables proti tomu používá nějaký virtuální stroj v jádře, který je v podstatě už hotový a žádná další rozšíření moc nepotřebuje. Takže vlastně my rozšiřujeme jenom tím, že vlastně píšeme nový program pro ten virtuální stroj a to se dá napsat celé v tom user spaceu. A vlastně je to víceméně podobné, protože ať vlastně porovnáváte IPv4 adresu proti paketu nebo IPv6 adresu nebo MAC adresu proti rámci, pořád vlastně děláte v zásadě to též, že kouknete na nějaký offset a odtam teď kontrolujete určité byty, jestli mají správný obsah. Takže tohle to se dá krásně jako znovu použít na více vrstvách, což je ten důvod, proč vlastně se to těm vývojářům líbí. No a kromě toho máme nástroje IP tables NFT, které jsou dneska vlastně ve výchozím stavu a používané v těch moderních distribucích. A ty fungují tak, že vlastně emulují to tradiční rozhraní IP tables, na které jsou všichni zvyklí, a přitom ale používají ten princip toho NF tables, tak jako napůl. Já se k tomu dostanu na konci, jak to vlastně přesně funguje.
Tak, důležité je, co vědět, jakým způsobem vlastně zkontrolujeme, v jakém stavu ten firewall je. Tak u IP tables existuje příkaz minus list, minus V je jako trošku víc ukecaný list a minus N znamená, že nebudeme chtít přeložit čísla IP adresy na doménová jména, což docela zdržuje. Když chceme jinou tabulku než filtr, přidáme přepínač minus T NAT. Případně IP table save nám vlastně serializuje veškerý stav firewallu na standardní výstup, jakožto textový soubor. Pozor, IP table save nic nikam neukládá, jenom to vypíše na standardní výstup. Je to odpovědnost vaše, jakožto toho, kdo to spustil, aby ten standardní výstup následně někam uložila a pak ho načetla pomocí IP tables reload. V případě nftables to základní je nft list ruleset, můžeme přidat přepínač minus a. Dřív fungoval přepínač minus a i na konci toho příkazu, ale byl s tím jistý problém, takže novější verze nft vyžadují přepínače striktně jako první parametr a pak už jenom příkazy. Tak a další věc, co se nám může hodit, je, ať se dostaneme do jakéhokoliv stavu, tak můžeme ten firewall chtít vyčistit, což uděláme u IP tables, takže nastavíme politiku vstupní na accept, abychom se neodřízli a pak pomocí flush všechny řetězy vymažeme a pomocí delete chain smažeme všechny řetězy, které jsou uživatelské. Zase v případě nft tables je tam jednoduchý nft flush ruleset, kde ruleset je vlastně úplně všechno. Tak jak ty pravidla vytváříme, takže v IP tables je to takové klasické IP tables, přidáme teďka kam, takže výchozí třeba ten řetěz je input, což je ten vstupní, pak řekneme vlastně, co budeme přidávat, jako řekneme nějaké ty mečery a nakonec je tam ten jeden cíl, co budeme dělat, to je minus minus jump a nějaký target. Těch targetů může to být uživatelský řetěz, můžeme skočit do jiného řetězu, můžeme dělat spoustu různých věcí speciálních, ale ty nejběžnější z hlediska firewallu jsou accept, přijmi, drop, zahoď, anebo reject, to znamená odmítni s ICMP chybou prostě nedovoleno, nebo tu chybu můžeme nastavit, jakou chceme. Pak taky, když máme nějaký speciální řetěz, můžeme pomocí return se vrátit zpátky a log nám umožní zalogovat. Ty mečry, které jsem tady zmiňoval, tak jsou zhruba takovéhle. Je to docela jako intuitivní, to znamená I je vstupní rozhraní, O je výstupní rozhraní, S je zdrojová adresa, D je cílová jako destination, P jako protokol, případně M jako modul, nějaký rozšiřující třeba jako TCP, UDP. Těch modulů je samozřejmě mnohem víc, vždycky jsou to ty části v tom jádře a ty v user spaceu, takže se dají snadno i doinstalovávat. Tak další zajímavá věc, která v tom firewallu je, se jmenuje connection tracking. A funguje to tak, že vlastně Linux si eviduje všechna spojení, znamená něco, čemu se třeba říká flow. To znamená, že když přijde jeden TCP paket s nějakým zdrojem a s nějakým cílem a pak přijde druhý se stejnou zdrojovou a cílovou adresou a portem, tak on je vlastně eviduje, že to patří k jednomu spojení. Dokonce pak k němu vlastně přikládá i ty odpovídající spojení v opačném směru. Což samozřejmě dá se jednoduše představit pro TCP, kde něco jako spojení skutečně existuje, ale on takovéhle spojení v uvozovkách dokáže obospořovat i pro UDP, kde vlastně žádné spojení není. UDP je prostě zpráva, která projde, ale pořád jako se dá předpokládat, že když zaměníme zdroj a cíl, tak vlastně to bude zpráva, která nějakým způsobem bude reagovat na tu původní zprávu, takže tohleto on bere jako jedno spojení a dokonce se tady sledují i vlastně ICMP spojení. Že když začnete pingat někoho, tak vlastně to každá ten ICMP ping je samostatná zpráva, ale ten connection tracking to vnímá jako jeden flow těch pingů. Znamená, je to pro něj jeden tok. Samozřejmě to na ten connection tracking má nějaké důsledky vzhledem k výkonu. Proto občas se hodí ho vypnout pro určitý provoz, když vás třeba víte, že to vás ten connection tracking nezajímá, ale samozřejmě pokud ho vypnete, tak nemůžete využít ty výhody, které v tom jsou speciálně proto, abyste mohli mít stavový firewall, kdy vlastně můžete vlastně posuzovat ten zda nějaký paket pustit nebo ne na základě toho, jestli patří ke spojení nebo ne. S tím, že tady nejběžnější je new, když je to paket, který zahajuje spojení, establish, když už je to nějaký paket, který je součástí spojení, o kterém ten Linux ví. Related je paket s nějakým vztahem ke spojení. Obvykle se tady říká, že to je třeba UFTP, které má dva protokoly, tak se spolu nějakým způsobem mají vztah. Ale to není úplně dobrý příklad, hlavně protože FTP je už dneska historický protokol a nikdo ho nepoužívá.
ale spíš proto, že vlastně Related třeba taky se stahuje k ICMP zprávám, například o nedostižnosti daného hostitele nebo o tom, že tam je problém s velikostí MTU cesty. To znamená, že vždycky, když povolujete established spojení, tak byste měli povolit i ty Related zprávy k ním, protože jinak se přijdete třeba o funkci právě objevování MTU cesty, která pak způsobuje docela nepříjemné rozbitosti. Invalid je, pokud to spojení vypadá jako, že je probíhající, ale Linux o něm neví, takže ty se vám třeba objeví v případě, kdy vám začne přetékat ta tabulka spojení. No a untracked je, když prostě jste to přestali sledovat. Tak. Takhle může vypadat jednoduchý firewall s IP tables. Já jsem ho tady zepsal v podobě toho serializovaného výstupu, toho IP table save. To znamená, tohle to můžete uložit do souboru a pak ho nahrát pomocí IP tables restore. Ve skutečnosti to uděláme tak, že to můžete nahrát jak pomocí IP tables restore, tak pomocí IP 6 tables restore. Takže vlastně nastavíte stejně firewall pro IPv4, IPv6. Tady první řádek je celkem jednoduchý, to znamená, to máme vlastně o... To je vlastně o povolení loopbacku. Druhá volba je právě to povolení všech těch established a related spojení, to znamená vlastně všechny příchozí spojení, která už jsou navázaná, tak prochází. Ten třetí a čtvrtý řádek, který vlastně řešíme zvlášť ICMP pro 4 a ICMP pro 6 a přidáváme tam nějaký limit 10 spojení za vteřinu, to znamená nenecháme se úplně jako zahltit těmi ICMP zprávami. V dalším tady povolujeme TCP port 22, což je SSH a v posledním tady odmítáme UDP zprávy na port 3.3 a tak dále. Nějaký rozsah portů. Tohle je ve skutečnosti dobrá věc kvůli tomu, že tohle jsou porty, které používá Traceroute, takže když tady tenhle provoz budete zahazovat pomocí té poslední řádek je politika drop, tak když budete takhle zahazovat vlastně i ty UDP zprávy toho Traceroute, tak vlastně Traceroute vždycky bude končit hvězdičkami, protože nepozná, že už dosáhl toho cíle a bude si myslet, že tam je prostě nějaký router na cestě, který neodpovídá, tak zkusí hledat další a další a další. Jak by to vypadalo v NFTables? V NFTables se používá trochu jiný jazyk. Tohle je příklad, který můžete takhle vzít a můžete přímo načíst pomocí nft-f. Jak to funguje? Založili jsme si tabulku firewall. Tabulka má typ inet. Typ inet je speciální nový typ, který umožňuje vlastně v jedné tabulce zároveň pracovat s IPv4 i IPv6 provozem, což v IPTables nešlo. To byly naprosto neoddělené světy, což samozřejmě bylo docela nepraktické. V té tabulce jsme si založili řetěz, ten řetěz jsme si pojmenovali input, to je zase čistě naše interní označení. A ten řetěz není jen tak ledajaký, ale je právě zavěšený do toho procesu toho průchodu těch paketů tím systémem, takže tady máme, že to je typ filter, že se zavěsí na input, má prioritu 0, což je ta výchozí priorita pro filtrování a politiku drop. Zase tady máme, že přijímáme z lookbacku. Tady máme to, že přijímáme ty established a related věci. Tady potom mečujeme ten ICMP pro IPv4 a ICMP IPv6 pro IPv6. Pozor na to, ačkoliv se to jmenuje ICMP, tak ve 4 a v 6 to jsou jiná čísla těch protokolů, protože ty protokoly jsou dost jiné. Takže vlastně protokol typu ICMP v IPv6 nedává smysl stejně, jako nedává smysl protokol typu IPv6 ICMP v IPv4. Jo, speciálně pozor na tohleto, protože tohleto je vlastně jenom číslo, které se překládá pomocí ETC protocols. No a další věc, která tady je nová vychytávka vlastně NFTables je, že tady můžeme přímo implicitně pracovat s nějakými množinami, takže tady vidíte, že třeba povolujeme cílový port SSH a HTTPS v jednom pravidle, kde vlastně tady těma závorkama jsme udělali z toho množinu, která je implementovaná efektivně jako hashovací tabulka, to znamená, že to pravidlo je efektivnější, když chceme povolit 4 služby, tak nemusíme na to mít 4 samostatná pravidla, ale můžeme to dělat postupně. To v IPTables taky šlo, ale bylo na to potřeba speciální věc, která se jmenuje IPSet. Tak, já jsem trošku na tom špatně s časem, tak já to trošku zrychlím a už jsem skoro na konci k tomu jednoduchému úvodu. V NFTables ještě kromě toho, že máme ta místa, kde se můžeme připojit, tak máme vlastně priority, které nám říkají, v jakém pořadí se ta jednotlivá pravidla určí. A zase jako jdeme zleva doprava od nějakých, řekněme, -300 nebo možná i víc do nějakých +100. A určité, není to tak, že si můžeme tu prioritu zvolit libovolně, ale určité priority mají určité funkce,
Takže třeba, když chceme právě u nějakého typu provozu zastavit ten connection tracking, tak musíme nastavit prioritu na minus 300, protože když bude ta priorita větší než minus 300, tak už vlastně se ten záznam v té trackovací tabulce zavede a tím pádem my už prostě v tu chvíli nemůžeme říct, že to vlastně nechceme trackovat. Zase ta novější verze toho nástroje NFT přidala symbolická jména, takže už si nemusíme pamatovat číselné priority, ale jsou tady vlastně nějaké takové jako návodná slova, takže to, co odpovídalo tabulce RAW v IP tables, tak teďka prostě priorita RAW minus 300, jak jsem o tom mluvil, takže můžete napsat priority RAW a bude to fungovat. Stejně tak, když jste zdrojový NAT, pro NATování jsou vyhrazené priority minus 100, to je ten cílový NAT, a plus 100. Takže tam můžete vlastně zadat přímo prioritu takhle tím symbolickým jménem. Tak ta utilita NFT, jak jsem o ní mluvil, tak má takové ovládání, které je podobné jako třeba IP root, nebo oni říkají, že to vychází z toho, jak funguje TCP dump. Takže je to takové jako upsané, ale na druhou stranu je v tom docela jednoduchý systém a dá se to celkem rychle naučit. Já jsem to teďka poměrně dlouho nepoužíval, tak jsem si to včera jako oprašoval a zjistil jsem, že to není zase takový problém, jako si to znova oprášit. To znamená, že vlastně musíte vědět, že vlastně máte skutečně ty různé věci, že máte tabulky, že máte řetězy a že máte pravidla, že jsou takhle jako pod sebou a že je musíte v tomhle pořadí vyrábět. To znamená, když máte prázdný ten firewall, tak nejdřív ze všeho začnete tím, že založíte tabulku. A tabulka vždycky má ten typ nějaký, to znamená typ je, jestli to bude IP nebo IP6 nebo ARP nebo třeba INET, což je IPv4, IPv6, takže INET je moje nejoblíbenější. Takže tady zakládám tabulku, která je typu INET a jmenuje se MIT. Když mám tabulku MIT, můžu se na ní podívat tímhle způsobem, zase list table INET MIT. Pak do ní můžu přidat nějaký řetěz, takže přidám řetěz add chain, kam do tabulky INET MIT, a ten řetěz se bude jmenovat MyC, což je název toho řetězu, jako MyChain. A teďka, protože to bude řetěz, který bude zase zavěšený někde v tom firewallu, tak tady přidám tyhle ty magická slova, jakože to bude řetěz typu filter, že bude zavěšený na input a že bude mít prioritu 0. Tady pozor na ten středník, ten tam musí být, bez toho to nefunguje. No a pak můžu přidávat takhle pravidla. Samozřejmě, když to budu dělat takhle po jednom, tak je problém v tom, že ty pravidla se aplikují okamžitě a tím pádem může se mi stát, že něco se odstřihnu. Takže lepší je ta pravidla právě třeba sepsat do nějakého souboru a pak je prostě nahrát společně, kdy se to vlastně dojde k tomu atomicky. Ještě zajímavá věc, když tady dáte to minus A, tak se vám teda tak se vám objeví tam vlastně v komentářích nějaké handly a ty handly vám umožní pak to editovat, případně mazat. A ještě tady mám připravenou takovou krátkou ukázku. Jak je to s tou interoperabilitou IP tables, NFT tables? Tak rozhodně se nedoporučuje míchat ty tradiční IP tables, ty IP tables legacy, které používají něco rozhraní, které se jmenuje X tables, a ty NFT tables dohromady. Oni obě dvě fungují, ale není to řádně testované a nikdo to nedoporučuje. To znamená, vždycky byste měli mít jednu z těchto sad pravidel prázdnou a jenom tu druhou používat. Takže pokud používáte tradiční IP tables, tak NFT tables se radši nedotýkejte. Na druhou stranu, jako to NFT je kompletně něco nového, viděli jste, že to prostě bude dlouhodobý proces to všechno zmigrovat, takže je tady ta možnost přechodu, kdy vlastně vy pomocí IP tables NFT vlastně zadáváte pravidla pro NFT tables tím způsobem, jako se to dělalo v IP tables, ale oni pracují pomocí toho nového rozhraní NFT tables a kromě toho vám to umožňuje tohle volat i ta původní jaderná rozšíření pro IP tables, která vlastně v NFT tables by vůbec neměla existovat, ale vlastně v rámci té zpětné kompatibility to jde, to znamená, když máte nějaký ten matcher pro DNS třeba, který už je napsaný a chcete ho použít, tak můžete, tím, že prostě použijete IP tables NFT. Tady mám na to příklad. Třeba taková maškaráda neboli NAT. Můžete ho vyrobit nativně v NFT tables, to uděláte tak, že založíte zase nějakou tabulku, v ní založíte nějaký chain. Chain bude typu NAT, zahokujete ho na post-routing, dáte mu prioritu srdcnat a pak mu tam řeknete prostě masquerade, což je vlastně nativní funkce v NFT tables. No a nebo to můžete udělat tak, že zadáte to pravidlo IP tables, které někde vyhrabete z nějakých milionů návodů na internetu a zadáte ho pomocí IP tables, NFT tables a jak to bude vypadat pak, když se na to podíváte tím NFT tablem, NFT, tak uvidíte, že tam vznikne tabulka NAT, kde vznikne chain post routing, to vlastně založí ten IP tables a
Jediný rozdíl, který tady bude, tak se tady nepoužije ta nativní funkce masquerade, jako to bylo v tom nativním příkladu. Ale místo toho se tady napíše vlastně zase nějaké pravidlo. Vidíte, že se tady strčí counter, protože counter je prostě povinná součást IP tables, tam musí být vždycky. No a pak se tady za komentář dá extreme masquerade. To znamená, že vlastně, když tohleto pravidlo teďka uložíte a nahrajete pomocí NFTables, tak to nebude fungovat, protože ten komentář se interpretuje jenom jako komentář, ale vám to tady vlastně říká, že se tam na pozadí děje ještě něco navíc, co jste tam donutili tím, že jste použili IPTables NFT. Takže co tím chci říct je, že prostě záleží na tom, kterým nástrojem to uděláte, a i když používáte IPTables.NFT, a tím pádem vlastně používáte to rozhraní NFTables, tak stejně máte prostě ten stav firewallu je trošku o něco víc, než co vidíte v tom výpisu NFT. Tak, teď tady jsem mám připravenou ukázku, krátkou, jak já zkusím nazdílet svůj terminál s ukázkou, snad se mi to povede. New share, tohle by mělo být ono. Tak. Mám tady ukázku jednak zase NFT, jak jsem říkal, NFT minus A list, rule set. Tak tady je ukázka něčeho, kde se to skutečně už používá, to NFT tables, ale používám tady i nějaký IP tables, znamená tady ty tabulky table IP filter a chain input, tohle vypadá, že jsou pravidla, která vznikla z IP tables. No a pak tady jsou pravidla, používám nástroj SSH Guard, který vlastně analyzuje login, je to nějaký file to man pro SSHčko. A on umí pracovat s NFT tables a je to docela praktické, protože vlastně když už máte nějaké hotová pravidla, tak on vám do toho neleze. Neleze do toho, protože si založí svoji vlastní tabulku SSH Guard, do které zase nemáte lézt vy. A on teda používá dvě samostatné tabulky, jednu pro IP a jednu pro IPv6. A v těch tabulkách on vlastně vždycky založí chain, který se jmenuje blacklist. Dneska už bychom asi řekli blocklist, ale uvidíme. A on tady dá, to je taky zajímavé, on řekne, že to je typ filter a dá mu prioritu filter minus 10. Což znamená, že se to provede jako o něco dřív než ten klasický filter, takže pokud tam máte ještě nějaký jiný firewall, tak tenhle ten bude na řadě dřív. No a pak je tam jedno jediné pravidlo, že pokud zdrojová IP adresa patří do té množiny attackers, která je tady definovaná, tak vlastně se to má zahodit. V tuhle chvíli tam teda zrovna žádný útočník není. No, když já se na to podívám pomocí IP tables, IP tables minus L, tak to vůbec neuvidím. Ale uvidím ta pravidla, která tady jsou vlastně v tom kompatibilním režimu. Navíc mi to ještě varuje, že tady máme ty klasické IP tables, takže se podívám na IP tables legacy, tak se podívám, že tady máme ještě jedny IP tables, který mají jiný obsah, a to je vlastně ten původní IP tables a jeden z nich by měl vždycky být prázdný. Ještě jsem chtěl ukázat tady další věc, tohle je poměrně čistý server. Tady, když dáme NFT list rule set, tak by se nemělo ukázat vůbec nic. A teďka já jenom tím, že se podívám IP tables minus L, což ve skutečnosti, protože to je nový Debian, tak to IP tables je ve skutečnosti implementováno jako IP tables NFT. Tak teďka, když se podívám znovu, tak se mi tam vlastně založila ta tabulka a založily se mi tam ty výchozí řetězy, které IP tables používá. Takže vidíte, že vlastně jenom tím, že se do toho podívám, s tím vlastně to nějak měním. A stejně tak, když já si tady vymyslím nějaké pravidlo, Andro, ten druhý tab asi nevysíláš. Aha, takže já vám tady, jo, to je teda, to by mě teda, ne, to bych teda vůbec nečekal, že to, že vlastně je to per tab, druhý tab, který to je, tenhle to je, tak, takže ještě jednou zpátky na stromy. Vlastně já vám to ukážu v historii. Takže vidíte, že tady jsem měl prázdná pravidla, NFT list rule set, pak jsem se jenom podíval pomocí IP tables minus L a najednou se tam ty pravidla objevily. Jo, prostě jenom tím, že jsem se na ně podíval. A teďka já jsem tam dokonce přidal pravidlo, když můžeme se na ně podívat. Jo, je tady nějaké pravidlo, které teda nedělá vůbec nic, jenom počítá byty. Když dáme NFT list rule set, tak se na ně podíváme, že tady je taky. To znamená, vidíme, že vlastně skutečně ovládáme to samý. Naopak, když já tady teďka napíšu flush,
tak teď, když se podívám do těch IP tables, tak to pravidlo zmizí. Jo. Takže vidíte, že vlastně ovládám ten samý firewall. Což by se teda nestalo, kdybych napsal IP tables legacy. A tady bych přidal nějaké pravidlo. Třeba takhle, úplně minimální pravidlo, které nic nedělá. Teď, když dám IP tables minus L, tak mi to řekne tady varování, že vlastně mám ještě nějaké legacy pravidla, že bych se měl podívat na IP tables legacy. A skutečně v IP tables legacy to uvidím. Jo, ale tohle to je vlastně ten druhý, a tohle to je přesně to, co by se nemělo dělat, neměly by se používat obě dva přístupy současně. Tak, to je taková rychlá ukázka, když tak se můžeme k tomu dostat ještě dál, potom v nějaké další diskuzi. Já se vrátím zpátky k těm slajdům a už tady máme poslední slide. Jak s tím začít? Rozhodně dobrý vědět něco o tom, jak funguje IP tables, protože se na to odkazují hodně. Ten autoritativní zdroj je potom wiki nftables.org, kde ale ta informace, jako ta dokumentace není úplně na takové úrovni, jako bych si představoval, je spíš úrovni nějakých příkladů těch nejběžnějších věcí, ale když chcete něco pokročilejšího, tak si to v zásadě musíte vymyslet sami. Jo? Kromě toho teda existuje Narutovi seriál Firewalls nftables, který doporučuji, kde si můžete přečíst vlastně o těch novinkách, ale je tam hodně orientované vlastně na ty nové vlastnosti, když chcete jako všechno zahodit a prostě začít s nftables od nuly, ale ten přechod vlastně z toho z přístupu přes IP tables, tomu přístupu přes nftables, tam myslím úplně popsaný není. Tak, to je ode mě všechno. Já se zeptám ještě, jestli máte někdo nějaký dotaz k tomu. Můžete asi klidně křičet. Já teda nevidím, jestli tady někdo má zvednutou ruku nebo ne. Nemá ani. Tak. Nikdo nekřičí, výborně, tak jo. Tak já vám děkuju za pozornost a pozval bych teda dalšího přednášejícího.